My se s váma rozloučíme poslední písničkou, kterou si myslím, že je taková příhodná. Opět jsme si ji změnili do toho našeho stylu a já doufám, že budete tleskat, křičet, zpívat s náma. Není vám zima? Je vám zima, jo? My jsou zvyklí, chodí na hokej, k ledu. Ježíš, tam v té krásné hale je takový teplíčko, že bych tam teď nejradši se vrátila zpátky. Tak můžete si zaskákat, můžete si zatančit, můžete se objímat vlastně, co chcete, protože dnešní den a odpoledne je tady připraveno pro vás, tak si ho hezky užijte a abyste neodešli se zápalem plic domů. Tak Petře, ty už něco říkal? My se s vámi loučíme, přátelé, jo. Poslední věc. It's a final, calm down, jdeme na to. Hey, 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 hey.
Dnešního odpoledne a příští rok zase tady na tom místě s tím velkým zlatým pohárem se tady všichni sejdeme. Slíbíme si to? No to teda nebylo.